galerii v Gočárových domech je v letních měsících k vidění výstava představující fascinující svět šneků. Uvidíte největší výběr šneků, a to jak malé druhy, které jsou velký pouze 1 cm, až po obrovské šneky, které můžou být až 20 cm velký. Většina lidí zná pouze několik druhů, které lezou po zemi, ale tady na výstavě uvidíte jak druhy pozemní, tak stromové. Navíc tu máme druhy, které jsou bíložravé, ale máme tu i druhy, které jsou částečně masožravé a pochutnávají si na ostatních šnecích a slimácích. Mezi vystavenými šneky různých tvarů a barev uvidíte i druhy, které jsou tak unikátní, že je nikde jinde nemůžete vidět. Například Zachrysia quinensis, která je největším zástupcem rodu Zachrysia na Kubě a můžeme ji najít na skalách v okolí městečka Vinales. Nebo Ceras daucenbergi, který je největším zástupcem čeledi subulinidae a pochází z Nigérie a je momentálně úplně čerstvou novinkou v chovech. Dalším novým druhem v chovech je Achatina sfinfurti simulans, která pochází z Konga a ulita může být hnědá, ale i krásně zelená. Šneci jsou teď populární i jako domácí zvířátko, hlavně proto, že nemají srst, takže jsou vhodné i pro děti s alergiemi a zároveň jejich chov je velmi snadný a nepotřebujeme k tomu skoro nic. Stačí nějaká nádrž, substrát a pak šnekovi dáváme zbytky zeleniny a ovoce a on bude šťastný. Určitě se přijďte podívat na výstavu, protože uvidíte mnoho zajímavých druhů a dozvíte se hodně informací a třeba vás to i inspiruje k pořízení šneka.